Jo. Uděláme test lásky. Jestli si mají lidi rádi. Jo. Probudíme v nich lásku. Zkusíme to. Vlastně my nebudeme probouzet. Oni už probuzený jsou. Ale jenom chci ukázat, jak vypadá láska. Jo? Tak jdem na to. Zamáváme. Lidi říkají, že jsou lidi na sebe svině. Vidíte to? Přátelé. Takový zpestření pro ně. Ano, přesně, zpestření. Musí se v nich jako najednou probudí ta láska a ta radost, že někdo začne. Prostě je potřeba, aby někdo začal. Hej. No. Pak se to spustí. Když se budou všichni stydět, tak si pak o sobě budou myslet, že jsou lidi na sebe svině. Že tam nejsou. Zkusíme to. Ahoj! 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 Všichni zamávali. Tak co, Ivčo? Povedlo se? Povedlo se? Takže lidi se mají rádi?